Jaké ve škole mám? Jo, je to tam dobrý. Něco nového, takového nepříjemného. Ne, všichni jsou v pohodě, spolužáci, učitelky, všichni jsou v pohodě. Nikdo neměl nic, nikdy žádný keci nikdo neměl. A ty obavy, co jsi měla předtím, před úplně. začátkem? No, já jsem se jenom bála, že prostě, protože je to nová škola, jsou noví lidi a tak, že budou blbý reakce, že někdo třeba bude mít nějaký keci na mě a tak, ale nic takového nebylo. Všichni mě přijmuli úplně s laskavostí. Měli, jako mají mě rádi. Normálně. Tak jak to bylo na základce? No, jak na základce. A co učitele máš nějaký? No, Co jsou nějaké moc přesný? Nebo? Ne, vůbec. Všichni jsou hodně, prostě žádný problémy. Tak to jsem rád. Hard and impossible are two different things. Look, if it was easy, everybody would do it. So do me a huge favor. Stop looking for the easy road, because there is not. There's no easy road. Listen to me, if it was easy, everybody would do it, but it's not impossible. Nothing is impossible. The only thing that's impossible is what you make impossible. So I need you to understand that it's not going to be an easy road. Já jako muslimská dívka, jako slečna, by si dal říct, jezdím po celém světě, dělám sport v šátku normálně, rodina mě v tom podporuje, nic mě neomezuje, moje víra mě neomezuje, nikdo kolem mě mi neříká, že nesmím sportovat, že to je špatný, že by si to nemělo, že to není slušný a tak to vůbec nic takového není. Tak obecně je to v pořádku, ale vybavím si jednu příhodu, která se mi stala na tréninkovém soustředění. Měli jsme mít trénink v bazénu a pak na mě přišla správkyně toho bazénu, že nemám stejný plavky jako ostatní, tak jsem měla z toho bazénu vylízt. Tak jsem z toho bazénu vylezla, ale samozřejmě trenérově reprezentace se to nelíbilo, tak z toho bazénu vylezl taky a řekl celému týmu, že pokud jeden z nás nebude moct v tom bazénu být, normálně plavat, tak všichni odejdou, jako celý tým. Čuho, ségra? Ahoj. Tak co, jaký byl trénink? Dobrý, v pohodě. Máte nějaký zápas teď někdy? Zítra bychom měli mít v 8. Normálně psali jsme diktát. A bylo to děsně těžký, ale je to v pohodě. Připravují nás na maturitu. A docela se toho bojím, ale jak to bude. V pohodě, zvládneš. Dobrý. Tak sport byl od jak živa moje velká část života. Sport jsem začala dělat, konkrétně taekwondo, jsem začala dělat v 10, už je to 5 let, co dělám taekwondo. Taekwondo jsem začala hlavně, protože maminka chtěla, abych dělala nějaký sport, přitom ve stejnou dobu mi to bude bavit a bude mi to k něčemu užitečný jako sebeobrana. Reprezentuju Českou republiku, jsem v národním týmu
Už jsem byla v hodně státech v Evropě, například na Slovensku, v Německu, v Polsku, v Rakousku, na Slovinsku, v Belgii, v Holandsku, ve Švédsku a tak dále. Pak jsme byli jako i mimo Evropu. Ve Francii jsme byli ještě. V noci 9. března 1860 splynula obloha s mořem a viditelnost se snížila jen na několik metrů. Po zdutém moři jeho šedavé vlny se řítily po větru. Prchala malá loď skoro bez plachet. Byla to jachta o 100 tunách, škuner, což je jméno, kterým se v Anglii a v Americe označují galety. Tento škuner se jmenoval Racek, ale jeho jméno byste byli marně hledali na štítu zádí lodi. Štít byl totiž buď vlnami, nebo při nějaké srážce urván. Never say never. Yeah, yeah. Never, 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 ever. See, I never thought that I could walk through fire. I never thought that I could take the burn. Jak jsi mluvili ještě na začátku, že by si uvažovala mezi pauzou a pokračováním ve sportu. Jak to teď vypadá? Uděláš pauzu nebo chceš zkusit? No jako pauzu zatím dělám, jako, že jsem ještě na tréninku nebyla jako doteď. Jako pořád zjišťuju, jak to půjde, jestli budou nějaký problémy ve škole, jako nějaký obtížnosti, nějaký, víš co, že nepůjde mi ta škola, že budu mít nějaký trošku jako potíže, že mi to nepůjde a tak, ale zatím mi to jde.
Ještě jsem jako na tréninku nebyla, ale půjdu, inšallah, a uvidíme pak nějak v průběhu, jak to bude.